pondělí 22. února proběhla v prostorách Staré arény Ostrava premiéra nově připravované hry Happr Dance a my jsme byli u příprav. Happr Dance je zkratkou Hamlet, princ dánský a jde o originální variaci jedné z nejznámějších divadelních her. Je to projekt, který vzniká k výročí 400 let úmrtí Williama Shakespearea a připravujeme ho v koprodukci Národního divadla Moravskoslezského a právě Staré arény. Je to netradiční přepracování Hamleta a ten původní text je z 80. let, kdy vlastně vyskočil, tehdy reagoval na politickou situaci normalizace. To hlavní téma je jakási politická manipulace, ohýbání pravd, tak aby to dopadlo co nejlíp pro ty lidi, kteří potřebují zůstat u koryta. Režii si obě divadla rozdělila. Hlavním režisérem je Tomáš Jirman, který je rovněž i jedním z herců. No být zároveň hercem a režisérem, to je schizofrenie. Já teda naštěstí na to nejsem sám, protože velice ochotně pomáhá zdejší režisér Pavel Gejguš. Takže za tomu taky velké díky, protože to jsou jediné oči zvenčí vlastně. Nebo ještě další oči zvenčí jsou dramaturg Marek Pivovar, který taky s tím nápadem přišel. Celý košatý děj s mnoha postavami odehrají tři aktéři. Anna Cónová a Tomáš Jirman, herci z Národního divadla Moravskoslezského a Zuzana Kantorová ze Staré arény. Spolu s nimi se na scéně objeví i muzikant David Schreiber. My v podstatě odehrajeme skoro celého Hamleta. A jak říká klasik, odehrát Hamleta ve 40 lidech dokáže kdekdo, ale ve čtyřech, to je umění. Klasická činohra to není, protože to je celé poskládané jakoby z demonstrovaných nebo hraných scén, které pan Shakespeare do Hamleta přímo nenapsal, ale které si domyslel pan Vyskočil a které tam logicky zapadají. Reprízy představení jsou plánovány dvakrát měsíčně. Konkrétní termíny se dozvíte na webových stránkách nebo plakátech, ať už Staré arény nebo Národního divadla Moravskoslezského. Pro televizi Fabex Veronika Tkačíková.